Jak zabezpečit vůz proti krádeži, nám ukáže pan Zíva. Dobrý den, tak důležitý je, abyste auto měli v garáži. Teď se nemůžete takovýhle mazlíčka nechat někde na ulici. Počkejte, ale garáž se dá vykrást. Vy jste nám řekl, že máte něco stoprocentního. Moment, pomalu, pane doktore, pomalu. Všechno má svůj čas. Podívejte se, když zloděj otevře garáž, tak otevřít auto, to už je pro něj brnkačka, jo? A teď přichází moje chvíle. Jakmile se zloděj dotkne volantu, tak narazí na hůl a spustí alarm. Počkejte, ale zabezpečení volantu a alarm, to patří k běžným zabezpečovacím prostředku. K běžným? No tak si to vyzkoušejte. Samozřejmě, není problém. Prosím. No, a co? Mirko! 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 Babi, to je v pořádku! Lehněte si a spěte dál! Jo! No vidíte, pane doktore, je to i praktický. Ušetříte za domov důchodců. Babka může spát v autě a aspoň nezabírá místo nám mladým baráku. Tak to je opravdu výborný nápad. Ježišmarja, ty máte ještě psa. No jo, to je na motorku.